Vítejte u nového videa na kanálu Zack. Jeden z agentů FBI zveřejnil doposud tajné způsoby přežití v extrémních situacích. Pozorně se dívejte a startujeme. Podívejte se na web justfun.cz, kde můžete najít spoustu zajímavých článků a tajných informací o youtuberech. Odkaz máte v popisku tohoto videa. Co dělat, když jste svázaní? Většina lidí nemá rádo, když je svázáno. Pokud patříte mezi ně, tak dobře poslouchejte. Když vás budou přivazovat, stisněte palce k sobě, abyste vytvořili prostor mezi rukama. Tím docílíte toho, že se vytvoří průvěz a jakmile únosci odejdou, tak toho můžete skvěle využít. Pokud jste přivázáni k židli, tak si vytvořte místo pomocí hlubokého nadechování. Buďte u toho však nenápadní, aby na to únosci nepřišli. Také můžete zkusit narovnat záda a roztáhnout nohy, abyste měli více volnou páteř, nohy a trup. Jestliže máte svázané ruce za zády, tak se pokuste prostřečit nohy smyčkou vašich rukou. Poté by pro vás mělo být snazší rozvázat lano, jelikož uvidíte, co děláte. Když jsou vaše kotníky svázané lepící páskou, tak se postavte a udělejte dřep. Nohama musíte vytvořit písmeno V, díky čemuž se páska roztáhne. Jak přežít teroristický útok? Teroristy ve většině případů nezajímají jednotlivci, ale velké davy. Pro dosažení bezpečnosti při cestování se tedy vyhněte bezcelním oblastem na letištích. Ty jsou totiž v nezabezpečené části budovy. Pokud dojde k útoku, tak utíkejte. A zda to bude možné, tak se schovejte. Vezměte si hasicí přístroj a postříkejte podlahu, aby byla kluzká a oni vás nemohli tak snadno pronásledovat. Také můžete stříkáním do vzduchu vytvořit mlhu a poté utéct do bezpečí. Jestliže najdete úkryt, tak zasněte světla a dejte si mobil do tichého módu. Jakmile dorazí první policisté, tak si pamatujte, že mají za úkol co nejrychleji neutralizovat útočníky. Na neštěstí však nevědí, kdo je kdo. Když vás najdou, nedělejte žádné prudké pohyby. Ukažte jim, že nejste ozbrojení a poslouchejte. Vždy noste taktickou svítilnu. Taktické svítilny jsou na rozdíl od normálních svítilen velmi účinné, jelikož mají mnohem větší světlo. Taková svítilna by měla mít od 150 lumenů výše a poté vám osvětlí i velkou tmavou místnost. Díky těmto 150 lumenům dokonce také můžete na pár sekund oslepit útočníka, zatímco 300 lumenů udělá to samé i za jasného dne. Většina taktických svítilen je vyrobena, aby byla robustní a odolná. Některé mají také zobkované hrany, které slouží k rozbití oken aut. Christopher Falkenberg, bývalý agent tajné služby, doporučuje litiovou svítilnu. Je totiž menší, lehčí, vydrží déle a také je jasnější. Je tu i větší šance, že vám dovolí jí vzít do letadla. Jak zabarikádovat dveře? Když se někoho bojíme, tak většinou se zamkneme, ale to úplně nestačí. Abyste byli v bezpečí, musíte zabarikádovat. Jedním řešením jsou dřevěné klíny po dveře. Prostě je vražte po dveře a nacpěte je tam co nejvíce. Ty totiž zatlačí dveře do rámu, čímž bude pro útočníka těžší je vyrazit. Pokud nemáte klíny, tak dejte židli pod kliku a podepřete dveře těžkým nábytkem. Pod kliku také můžete strčit mop nebo koště, ale musíte se ujistit, že na druhém konci je bude něco podpírat, aby se neklouzali. Schovejte se za nábytek pro případ, že by někdo střílel. Jak přežít, když vás někdo střílí? Tak to je opravdu hodně nevypočitatelné. V nouzi se dá použít kniha s pevným obalem nebo nějaké pevné desky. Ty vás mohou zachránit před smrtelnými zraněními, ale rozhodně to nezastaví všechny kalibry. Pevný stůl nebo lavice otočená na bok, za kterou se schováte, vám může lépe pomoci. Rozhodně se ale neschovávajte za nábytek, jako je židle nebo gauč, jelikož se přes ně kluky dostanou. Pokud se musíte schovat za auto, tak se dostaňte k předku auta, jelikož útočníci mohou trefit motor a ne vás. Tak jsme opět na konci tohoto videa. Pokud se vám tohoto video líbilo, tak by byl rád, kdybyste moji tvorbu podpořili palcem nahoru, odběrem a sdílením. Tak se loučí Zack. Čau.